Ahoj všichni a tohle je ta další video a je to Ask Skylar 2 a já se teda chci omluvit za to, že jsou dva asky po sobě, protože já jsem natáčela haul, ale on se tam nějak pokazil zvuk nebo něco a obraz, takže jsem to na YouTube vůbec nenahrávala a nechci teda tohle nějak natahovat. Já doufám, že není nějak blbý to světlo, protože nevím, je to tady nějaký pojebaný. Takže já to nechci nějak natahovat a jdeme na to. První otázka. Co budeš dělat celý týden? A nevím, neberu. Tak já jsem teda byla dneska s Eliškou venku a Tomem, i když to tak nevypadalo, ale tak to je jedno. A byli jsme zase čůrat v lese. No, v každém případě zítra bych teda u Elišky měla spát a měli bychom jít na fotbal, se dívat, jak kluci hrajou jejich proslulý fotbal. Takže bychom se měli dívat na fotbal a smát se jim, nebo fandit. Nevím. A dál asi zbytek týdne nevím, co bych dělala, nebo co budu dělat. Nevím, asi budu doma a nevím, nic mě nenapadá. 5 kamarádek a 5 kamarádů, dej to do toho videa. Tak 5 kamarádek je Eliška, nebo ne, znovu. Eliška, Tereska, Káťa, já nevím, Kája a Eliška a tu poslední Elišku jsem potkala na táboře nebo poznala a je hrozně super. A je s ním fakt sranda, takže jestli se na tohle video bude dívat, tak tě zdravím, ženo. A 5 kamarádů, tak to je Marcel Mazurka, Tomáš Vaněk, Tomáš Ševčík, já nevím, Tomáš Žlíčka a Ferry Zatloukal. Takže co miluješ, co nesnášíš, čeho se bojíš? Takže miluju špagety, nesnáším játra a bojím se takových těch velkých chlupatých pavouků, těch tarantulů. Viděla jsi film Hvězdy nám nepřáli, tak film jsem neviděla, ale hrozně závidím Terry Blitzen a Gabče Heclové, že prostě už na něm byli 3krát a já jako debil čtu furt po třetí tu knížku, že jo. Jenomže on je problém, že prostě v každém městě ten film má, jenom v našem debilním ne, že jo. Poslední jídlo, co si jedla, žvíkačka. Takže spapej co nejvíc cibule a spapej lžičku z kořice. Tak jelikož já už tohle video natáčím po několikátý, tak z kořici jíst nebudu, jelikož už jsem ji jedla, ale nestrávila. Musela jsem to vyplivnout. Prostě to se nedá spolknout, to je hnusný a ještě já nenávidím skořici. Nemám ji ráda. A to s tou cibulí, já jsem cibuli hledala a nenašla. Jinak cibuli bych snědla, tam mi zase nevadí. Takže další teda otázka. Jak na ty videa reagovali tví spolužáci? Tak jelikož já jsem byla vychcená a začala jsem natáčet až o prázdninách, tak nevím, co na to říkali nebo tak a vlastně mi to je jedno. Každý se musí prostě s těma jitrama prostě musí si na ně zvyknout. A mně to je vlastně jedno, co si od těch videí myslí, prostě já jsem to začala točit, abych byla slavná nebo něco, ale prostě mě tohle to baví a holky mi říkají, že by mi to šlo, tak se to prostě zkusila a tak. Takže odsuzuješ lidi podle toho, jak vypadají? Vadí ti tlustí lidé? Proč je odsuzujeme? Tak já je neodsuzuju, nemám důvod je odsuzovat, nebo tak prostě nevím, nevadí mi. Vadí ti tlustí lidé, jak jsem řekla, nevadí mi, nemám důvod je odsuzovat, nebo tak. A proč je odsuzujeme? No, odsuzujeme je, protože prostě
jsou lidi svině. Smáli se ti, když jsi natočila první video, tak mě se nesmáli, jak už jsem říkala, nebo aspoň o tom nevím, že by se mi smáli. Já doufám teda, že ne, jelikož já mám prostě super kámoše, ale tak jakože nikdy neví, že jo. Jsi těhotná, Tomáši? Tuhle otázku si vezmu k srdci a odpovím na plnou hubu. Do prdele, nejsem těhotná. Ne. Vážně ne. Léto nebo zima? Tak za mě rozhodně léto. Já zimu nemám moc ráda. Léto prostě. A to byla teda poslední otázka. Já doufám, že se vám to video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, komentář, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Jo, další video by mělo být s Eliškou a měli bychom hrát challenge. A ten challenge zatím nebudu prozrazovat a nevím, jestli bude jeden, ale měli být, myslím, že 2. Ale hodně je ten challenge spojený s vodním živlem. Takže to bude fakt super. Já doufám, že teda se vám to video líbilo. Mám vás ráda a pa!